Ahoj přátelé, přejeme vám krásné dobré ráno s mojí láskou Těsinkou. My jsme si tady popovídat se stromem. Jo, vydává nám trošku energie, za co mu děkujeme. Ukazuje nám vlastně, co je to život, ukazuje nám vůbec, jak lidi si váží života, jak lidi si vůbec váží toho, co mají okolo sebe, co myslím, takovýhle krásné stromy, který je několik století prostě, několik stovek let prostě starý, protože ten strom je tak 60, nevím, tak možná 30krát větší než já. Jo. Prostě je to strom jako kráva. Ale každý z vás si musí uvědomit, jak z toho stromu dostat energii. Jo. Jak poprosit. A málo kdo tomu věří taky, jo. Málo kdo tomu věří a je zapotřebí se propojovat jak s naší přírodou, tak se zvířatama, co máme. Aby jsme víc a víc a víc a víc a víc se dozvídali a víc a víc a víc odevírali vlastně to naše vědomí, jo, to naše třetí oko. A vlastně je to úplně na každém z nás, kdo budeme chtít být někde vejš, i když žijeme svým způsobem v iluzi, jo, žijeme v simulaci, která nám dodává vlastně tu energii kvantovou a tady to támhleto. Kdybyste někdo byl na to jako otevřený, tak to vlastně i vidíte. Málo kdo to vidí, tu kvantovou energii, vůbec ty spirálky, jak do nás jdou prostě, neboli prostě okolo nás, jak jsou ty spirálky, svým způsobem neviditelný, dá se říct. Jo. Takže přátelé, přijdeš ke stromu, zavřeš oči a řekneš mu: ahoj strome, jsi starší člověk, starší bytost, vydej mi trošku energie, pojď se se mnou popovídat, miluju přírodu, ukaž mi, jaký je můj život, ukaž mi, že se dokážeme propojit, ukaž mi, kolik mám v sobě energie, ukaž mi, že mi trošku prosím dáš. Děkuju moc přírodo, děkuju moc strome. Miluju přírodu, miluju i stromy. Tak jako od dětství. Tak jako od dětství miluju přírodu. Ukaž mi správnou cestu. Napoj se na mě a pojďme si popovídat. Děkuju ti za tvůj čas a za tvé vědomí. Takže přátelé, přesně takhle se musíte chovat v přírodě. Jo, každý se napojí jinak. Každý svým způsobem má jiný vědomí. Každý svým způsobem je úplně jiný. Jo, nejsme všichni stejný. Ani náhodou, tak jako zvířata nejsou stejný. Co tady děláš, hubo? Tak jako zvířata prostě nejsou stejný. Když jsou s námi všichni propojení, úplně všichni. Ať se to týče psů, ať se to týče koček, ať se to týče, já nevím, slepic, ať se to týče fakt úplně všech zvířat, jo. Prostě jsme všichni, úplně všichni propojení. Ne, že ne. Bohužel je to tak. A bohu dík, že to tak je. Protože málo kdo z nás dokáže vytvářet ty hodnoty, tak jako třeba já. Tak jako třeba další lidé nebo lidi, co byli svým způsobem vyvolený už od začátku toho lidstva. Jo, každý z nás prostě už žil několik let, několik století a vlastně se vracíme se furt do toho stejného koloběhu. Akorát, když si vzpomenete na váš, pokud jste někdo starší, na váš život, co se vlastně týče
vašeho stáří, takže vy máte jiný zkušenosti se životem. Tak jako my máme ty stejné zkušenosti se životem, akorát, že my už jsme prožili, už jsme svým způsobem tady byli jednou nebo několikrát a prostě každý z nás máme to vědomí. Jo? Každý z nás jsme si prožili už ten život několikrát. Akorát pokud jste si nevšimli, tak prostě co se týče třeba internet, co se týče, já nevím, paměťových karet, tak dřív byla obrovská paměťová karta, jo, byla to obrovská krabice a dneska máte takovouhle mikrokartu. Jo, oni prostě se snaží zdokonalovat ten náš iluziální svět vlastně s tou kvantovou energií, že prostě my jakožto osvícený, jakožto probuzený, jakožto prostě tady s tím vědomím trošku jinak. Tak my to vidíme úplně jinak. Jo, my prostě vidíme to, co máme vidět. A svým způsobem byli jsme vyvoleni k tomu, aby jsme vlastně takhle jakoby pomáhali lidem, co si to zaslouží, co neubližují vlastně té přírodě a tady to tamhle to, co neubližují dětem. A proto jsme vlastně tady. Jo, proto já a ostatní, co vám pomáháme svým způsobem, tak jsme tady od toho, aby jsme vám vlastně ukázali, co a jak a kde, jo, jak si pomoct, jak se mít rádi, jak se milovat, jak přestat tvořit negativní myšlení, jak vůbec prostě všechno tady to dokázat, jo. Není to jednoduchý, fakt to není jednoduchý, každý si řekne, že blá, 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 ale ono to tak není, jo. Prostě každý z nás prostě máme nějaký ty, pojďte se babky, hele, babky, ale plesnivý, kdyby víc pršelo, tak máme houby, jo, je to prostě o tom, že fakt lidi si neváží se prostě života, neváží si vůbec toho, co mají okolo sebe a je to fakt hodně smutný, je to hrozně smutný, když vidím okolo sebe prostě lidi, s kterýma vlastně asi nemám vlastně co říct, jenom kvůli tomu, že vlastně oni jsou úplně jinde než já, jo, než prostě já, než prostě ty lidi, co svým způsobem ne, že jsou vyvolení, ale co jsou tady vědomě trošku jinak, jinde, jo, a pokud ty lidi jsou jinde, tak já si s nima mám co říct, protože já jsem taky jinde, jo, uvědomte si, že vlastně lidi, co jsou mezi náma, jako myslím všichni, tak ty jsou ve třetí dimenzi. To znamená, že prožívají ten život tak, jako my jsme prožívali svým způsobem od dětství. Akorát, že my jsme už byli prostě několikrát prostě uvědomělí na to, co se vlastně děje a bude dít. Jo, tak jako prostě spousta kamarádů, co prostě jsem znal, tak už si s nima svým způsobem fakt nemám co říct, protože jsou furt ve třetí dimenzi, svým způsobem nepobírají vůbec tady ten svět. Tak jako nepobírá spousta lidí. Jo, a málo kdo si opravdu uvědomuje vlastně, co se děje. Málo kdo prostě pochopí tady to všechno, co se okolo nás děje, jo. Že fakt jako uvědomte si, že já třeba vysílám už přes rok a půl a otevřel jsem oči, já nevím, jestli pár stovkám lidem a z těch pár stovek lidí prostě už i pár lidí prostě šlo na vakcinaci, že prostě nevěří světu a že prostě tohle dáme to. Je to hloupost, jo, je to fakt hloupost, když prostě lidi nepřemýšlí, když vlastně nepoužívají to jejich vědomí, co mají tady, jo. Co myslím tamhle s tím světýlkem, co sem svítí, tak prostě propojit se, tak jako propojení se stromama, s přírodou, tak jako propojení prostě se zvířátkama, tak prostě se propojit a uvažovat normálně, ne jako ostatní a začít nějakým způsobem tu simulaci, jak bych to řekl, začít tu simulaci našeho života, protože my jsme už všichni mrtví, jo. My nejsme živí, my jsme prostě mrtví a žijeme v takové simulaci, jakoby v takové hře, neboli ve snu, který se snaží furt někdo prostě překopávat, jo, aby prostě ten sen byl lepší pro nás. A uvědomte si, že takovýhle planet, jako je naše Země, může být i víc, jo.
Může být prostě víc takových lidí, neboli já nevím, opic, neboli já nevím, zvířat, prostě, který my neznáme a žijou svým způsobem úplně stejně jako my, akorát, že žijou jinak. Jo, žijou prostě s tou kvantovou energií jinak, tak jako my žijeme s tou kvantovou energií. Málo kdo ji vidí, jak jsem vám už říkal, že prostě fakt to jsou malinký spirálky, co vlastně do nás jakoby putujou, jo. Okolo nás jsou všude ty spirálky. A je to přesně o tom jakoby Matrixu, neboli o tom snu, který my žijeme, jo. Ta naše simulace prostě toho života, že prostě někdo se ji furt snaží prostě překopávat, protože jak jsem vám řekl, tak dřív prostě byly koloběžky jakoby na... Dřív prostě byly koloběžky jakoby na to... Bez motoru. A teďka se podívejte, teďka máme koloběžky s motorem. Teďka máme koloběžky s motorem a... Jako... Všichni svým způsobem nemusí dělat nic. Proto jsou ty lidi tak líní. Jo, proto jsou lidi tak líní. A prostě dělají to, co dělají. Jo? Prostě. A bohužel málo kdo chce vlastně vůbec něco dělat s tím životem. Málo kdo to prostě dokáže ovládat, jo, ten jeho život, protože uvědomte si, že lidi jsou fakt ve třetí dimenzi, oni nejsou tam, kde jsme my. Jo, jakožto třeba kamarádi a přátelé, co mi píšete nebo mě sledujete na Facebooku, že vlastně oni si vytváří svůj život, ale oni si ho vytváří negativně. Jo? To znamená, že i když ty jsi jakoby simulace, že nejsi prostě živý člověk, ale máš, jakoby, jak bych to řekl, žiješ jenom v takové hmotě, jo? Co je okolo nás, prostě ta kvantová energie svým způsobem, že to řeknu takhle, nevím, jestli to říkám dobře nebo blbě, ale to je jedno. Prostě žijeme v té kvantové energii, jo? A všechno okolo nás prostě svým způsobem iluze, jo? Prostě tohle je iluze. Prostě všechno okolo nás je iluze. Svým způsobem my si myslíme prostě, že to je tak a tak a tak a tak. Jak nám vlastně bylo nalháváno, tak jako nám prostě překopali naší budoucnost, že všechno prostě bylo zmanipulované. Co se týče našich škol a vůbec jakoby okolo nás prostě všechno zmanipulovali, jo? Tak jako lidi zmanipulovali, tak jako nás zmanipulovali prostě. A všechno vlastně bylo zmanipulované a proto jsme na světě my, jakožto já, jakožto další, co vám vlastně říkáme tu pravdu, jo. Co vám vlastně říkáme tu pravdu a málo kdo tu pravdu prostě snese, málo kdo tu pravdu vlastně přijme, jo. Málo kdo si to bude chtít přiznat, že to tak je, což chápu, jo. Protože mě říct někdo, kdybych byl třeba, nevím, třeba bych byl, já nevím, v 7. třídě nebo v 6. třídě a někdo mi říct prostě tohle to, co vám říkám já. Tak se o něm taky myslím, že je blázen, jo, řeknu, co to meleš, ty vole, za hovna, prosím tě, co to meleš. Jo, prostě jakoby svým způsobem už v těch letech jsem byl prostě nějaký uvědomělej. Už jsem byl prostě svým způsobem na té cestě, kam jsem vlastně došel teďka už. Jo, a uvědomil jsem si, že vlastně já jakožto Jirka, jakožto člověk, jakožto bytost, jsem byl vlastně už několikrát narozený, jo. Proto vlastně máme i to deja vu, proto vlastně ty, když jsi někde na návštěvě nebo někam jedete, kde jste nikdy nebyli a poznáte tu osobu a úplně si říkáte v hlavě, ty vole, toho já znám, nebo tu já znám. Jo, a všechno vás to začne najednou všechno vám to začne zapadat do sebe, jo. Že prostě opravdu jsme už tady byli několikrát, akorát že v jiném těle, ale naše duše jsou furt stejný, jo. Tak jako třeba když vám řeknu, že jsem od Sirius, jo, že jsem stavil tamhle někde pyramidy svým způsobem někde v Egyptě, tak mi málo kdo bude věřit, jo. Že prostě každý z nás vlastně je nějaká takováhle bytost ze zhora, akorát, že jsme prostě převtělený do té duše, tady to, tamhle to, žijeme ten simulovaný život, protože oni ho chtějí dokončit, nevím,
nějaký úrovně, nevím proč se to opakuje stokrát, prostě, že člověk žije, nežije a furt se to vlastně vrací a furt se snaží prostě zdokonalovat něco v našem životě, jo. Nevím, jako jestli se snaží zdokonalovat naše žití do konce života, jakoby, aby jsme prostě furt neumírali a zase svým způsobem šli na ten svět, svým způsobem ta naše duše. A nebo je to prostě tak, že se snaží vytvořit nějaký lektvar nepřemožitelnosti, nebo já nevím, už jakoby... Je to hlavně na lidech, pokud tomu chtějí věřit, že svým způsobem už dávno jsme mrtví a že jsme jenom prostě v té kvantové energii, že jsme prostě jenom hmota svým způsobem, jo? Že prostě ta energie je v nás vlastně, proto my svítíme, proto vlastně svým způsobem na nás nemůžou ty démoni, co se týče těch šediváků a dalších těch zlých bytostí. Jo, že vlastně ty jste v nějaký určitý dimenzi a prostě jste vysoko a svítíte, tak prostě na vás nemůžou, jo, protože každý zlo se bojí přece světla. Ty když se bál jako malý kluk ve tmě, rozsvítil se, tak ti bylo hned líp. Říkám to dobře? Říkám, já to vím. A prostě je to jenom o tom, jo, že prostě člověk fakt musí chtít, jakmile chce, tak dokáže hrozně moc věcí. Jakmile nechce, tak nedokáže nic. Bude furt na té stejné úrovni, svým způsobem v té hmotě, uvíznutý ve třetí dimenzi, nebude prožívat ani tu simulaci tak, jak on chce tu simulaci prožít. Jo, dá se svým způsobem, ta simulace se dá prožít úplně suprově. Jo. A tím, jak jsme vědomí, prostě jak ti stoupá to vědomí, tak pak se dostaneš do situace neboli do fáze, kdy si všechno začneš uvědomovat. Jo, když už pak i uvidíš tu hmotu vlastně, jak ty malinký spirálky jsou okolo nás, prostě všude tady, všude, kde se podíváš, tak jsou ty malinký spirálky, jo. Ale to jenom o tom prostě tady. Tady to vědomí a vidět to prostě a takovýhle věci, no, přátelé, se nám dějou a je to fakt zajímavý, protože říkám, každý z nás jsme jenom hmota, okolo nás jenom hmota a my jsme prostě ta energie, jo. Z nás prostě šíří vysoká energie a málo kdo z nás prostě to chápe, málo kdo to přežije, málo kdo to vlastně zkousne, tak jak to je, jo. Ten, kdo to neskousne svým způsobem a my budeme jakoby, dá se říct, že my budeme stoupat dál až tady bude jenom prostě ta vesmírná energie, což ví málo kdo, jo, že nám prostě dochází náš kyslík, jakoby, co my potřebujeme, tak si to uvědomíte, až bude pozdě a jelikož nebudete naučený prostě na tu meditaci vůbec, na ten kyslík prostě z vesmíru, tak co s váma bude? Umřete. Kam se dostanete? Nikam. Budete zase vloženi zpátky na svět, do té kvantové energie a budete se snažit zase znova a furt dokola. Jo, je to fakt jako zvláštní, ale bohužel je to pravda. Jo. A každý, kdo mě sledujete, tak budu se opakovat, že každý, kdo mě sleduje, tak vlastně nikdy jsem vám v ničem nelhal, vždycky jsem vám řekl pravdu a buď ta pravda se objevila okamžitě, anebo se ta pravda prostě svým způsobem, jak bych to řekl, dostala prostě do světa díl, jo, že se to nedostalo hned, ale třeba během týdne, během měsíců, že jste se vlastně tuhle tu pravdu dozvěděli, což je docela zajímavý, protože když prostě lidi tomu nevěří a vy jim to řeknete a blá, prostě ty mele, jdi do blázence, jsi magor, jsi debil, jsi kokot, já nevím, co všechno mi lidi píšou, jo, plus nějaký výhružný zprávy, ale tohle já už neřeším, takovýhle věci, ale spíš jde o to, že vlastně jim dokážete, když se to pak objeví, ta pravda, že jste měl pravdu, jo, a hodně lidí se mi pak omluvilo, hodně lidí se omlouvalo prostě, což mě docela potěšilo, že jim to konečně docvaklo a málo kdo to prostě dokáže přijmout, no. I když se vlastně ta pravda objeví, tak málo kdo to prostě přijme.
málo kdo se s tím naučí žít a málo kdo chce žít v simulaci. Jo, svým způsobem umělej život, dá se říct. No, prostě něco jako počítačová hra, protože když si vemete, tak dneska už dokážete prostě hrát vědomý hry, co se týče těch obrovských brýlí černých, a hrajete vlastně iluzi. Jo, hrajete vlastně iluzní hru, iluzní svět. Což málo kdo se opravdu uvědomuje. Jo. Takže takhle, přátel, takže vám přeju krásné ráno. Krásný pozitivní den. A uvidíme se asi večer. Dáme si nějaký kratší vysílání, aby jsme furt udržovali spolu ten kontakt, což je taky docela důležitý pro nás, pro všechny. A doufám, že vám tohleto video nějakým způsobem pomohlo. Doufám, že některý lidi si uvědomí něco, co by si už měli uvědomit dávno. Jo, a říkám, je to fakt jenom o nás, o lidech, co my chceme, co my nechceme, jo. Fakt jakoby, řeknu vám jednoduchou věc, že pro mě jakožto pro člověka, pro bytost, to bylo docela těžké vůbec se dostat tím vědomím tak daleko, jako jsem se dostal. Ale svým způsobem jsem vyvolený člověk už několik let, neboli několik desítek let. A proto jsem tady, jo. Mohl bych být třeba nahoře, mohl bych být v nějaký, já nevím, sluneční soustavě nebo někde jinde, kde prostě žijou některé bytosti. Jo, a abych vám řekl pravdu, tak tam jsou i jakoby svým způsobem normální lidi, svým způsobem dá se říct normální bytosti, normální lidi. A žijou tam úplně stejně tak, jako my žijeme tady. Jo. Co se týče Galaktické federace, tak to jsou úplně skoro normální lidé, jako my. Neboli Pladějina. Sirius a Pladějina. Jo, to je taky úplně stejný prostě. Plejády a další prostě lidi, co nám pomáhají svým způsobem ze zhora. Jo, přátelé. Uvědomte si, že všechno, co vy vidíte na nebi, tak může být umělý. Jo, může to být prostě umělý, všechno je umělý, všechno okolo tebe je umělý, je to jenom hmota. A ty seš energie. Jo, všude okolo tebe je jenom hmota. A ty seš energie, uvědomte si to. Jo, přátelé, mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se.